Ahoj, tady Jelen. 30.6. oslaví 25. narozeniny festival Okolo Třeboně. My bychom vás rádi pozvali na speciální open air koncert, který při této příležitosti zahrajeme. Zvláštnost tohoto festivalu je, že jeho zakladatel Pavel Barnáš je sám muzikant, virtuózní čelista a na tomhle koncertu si zahraje s náma. U toho nesmíte chybět, určitě doražte, my se na vás těšíme a zatím ahoj!